Čau, já jsem Steak a vítám vás u nového videa. Ani nevíte, jak dlouho mi trvalo, než jsem si takhle nastavil to pozadí, protože jsem vlastně ve stoje tady ještě netočil. Vždycky jsem točil v sedě, buď to před touhle s tou zdí, anebo na druhé straně před akustickou pěnou. Každopádně budu moc rád, když mi napíšete, jestli tohle pozadí se vám líbí a mělo by takhle zůstat, nebo bych měl zkusit nějaký jiný. Ale teď zpátky k videu. Hodně jste si psali, že byste chtěli nějaký video o domácích mazlíčcích. Tak jsem si řekl, hele, co kdybychom udělali video o domácích mazlíčcích, ale trošku netradiční. Respektive rozhodl jsem se, že vám tady v tomhle videu ukážu 10 nejexotičtějších domácích mazlíčků, který se v České republice normálně chovají a dají se i normálně koupit. Jako další kritérium jsem si vybral to, že pořizovací cena tohohle z toho domácího mazlíčka vás za prvý nezrujnuje a za druhý nepotřebujete úplně specializovaný chov a milion dokladů, abyste tohle zvíře vůbec mohli chovat. Jdeme na to. Axolotl mexický neboli vodní dráček. Pořizovací cena 30 korun. Jak už název napovídá, tenhle ten sympatický senior pochází z Mexika. Každopádně tenhle hombre to neměl v životě jednoduchý, protože ho Aztékové lovili a moc rádi si na něm pochutnávali. A to až tak moc, že se z něj stal ohrožený druh. Axolotl je třeba zajímavý tím, že vepředu má 4 prsty a vzadu jich má 5. Teda samozřejmě, pokud mu nikdo neukousne. Kdyby byl Axolotl člověk, tak bychom ho zařadili mezi X-meny, konkrétně mezi Wolverina, a to z jednoduchého důvodu. Má takzvanou super regeneraci. Tomuhle tvorovi například rychle dorůstá ruka nebo noha, i když to asi to samý, vocas nebo třeba žábry. Což mě vlastně připomíná, že ten for před tím, jak jsem říkal, že má rozdílný počet prstů na ruce, pokud mu někdo nějaký neukousne, pozbývá platnosti, protože mu prostě dorostou. Jak jste si asi všimli, tak Axolotl je celý život larvou. A jako jedinej se dokonce jako larva i rozmnožuje. Pokud byste chtěli, aby se evolvnul, tak byste mu museli dodat hormon ze štítný žlázy. Obří africký šnek. 0 až 50 korun. Proč říkám 0? Protože třeba můj bratránek je má a babička každý měsíc vyhazuje asi 80 oplodněných vajíček. Každopádně mezi světovými šnekama je to pořádný gigant, protože dorůstá až 30 cm. To znamená, že je největší ze všech. V zajetí je trochu menší, 15 až 20 cm a dožívá se až 7 let. Pokud něco takového máte doma a slovo obří šnek vám přijde takový málo cool, můžete mu ještě říkat tygrovej šnek. Protože přesně tak se mu přezdívá kvůli pruhům na ulitě. Jo, i šneci dokážou být cool. Pro pořádný růst ulity potřebuje sépiový kosti. Ale jak jste si asi uvědomili, tak šnek není úplně přirozený predátor sépí. Takže v českých podmínkách se mu můžou dávat skořápky ze slepičích vajec. S tímhle scénářem mi pomáhal Libor. A tam je pěkná poznámka u šneka, vhodný i pro alergiky. Díky. Šnečí slis má hojivý účinky, takže pokud si doma uděláte nějaký bebíčko, můžete si to na to namatlat, protože to urychluje hojení. Pralesnička Harlekin, 300. Rozšířená v Brazílii, Kolumbii a Venezuele. Samečci na rozdíl od samiček těchto z těch žab zpívají, mají takový hrdelní zvuky, takže pak mají vytahaný lalok. Takže si můžeme vydedukovat i to, že Miloš si ve sprše asi taky hodně rád zpívá. Každopádně jako harlekínský miminko to nemáte úplně jednoduchý, protože i když dýcháte pod vodou, tak se musíte vylíhnout na nějakým milým listu, kam vás vaše maminka naklade a ta vás potom přenese až do nějakého potůčku. Jak asi tušíte, tak tahleta žába má i jedovatý kožní sekret. Ten se ale dá hodně jednoduše zneutralizovat, když ji třeba chováte v zajetí, a to potravou, zejména mravencema. Takže pokud je na vás vaše přítelkyně, jak se říká, jedovatá, zkuste jí do jídla dát trochu mravenců a určitě pak bude hodná. Pralesnička Harlekin má ještě jednu kamarádku, a to konkrétně pralesničku Azurovou. Ta je tak jedovatá, že jedna kapka jejího jedu zabije až 1500 lidí. Každopádně je to tady úplně stejný jako s pralesničkou Harlekin. Ona ten jed získává z jedovatých živočichů, který sežere. To znamená, když ji chováte a nedáváte jí nic jedovatýho, tak není tolik nebezpečná. Neříkám úplně nebezpečná, protože to fakt jako nevím. Nechci, aby si za týden 1000 lidí koupilo pralesničku, začalo jí volizovat a pak potom umřeli. Sklípkani. Ano, omlouvám se všem, který vadí i obrázky na pavouky, mě osobně taky. Každopádně, pokud jste trošku škodolibí a nemáte rádi dinosaury, tak vás tahle ta informace potěší, protože sklípkani jsou s náma už 300 milionů let.
Takže ano, pokud byl nějaký tyrannosaurus, který měl taky arachnofobii, nejspíš se jich bál stejně jako vy. Teď trošku lekce útoku a obrany. Sklípkan svoji kořist zabíjí tak, že jí klepítkama vstříkne jed do těla. A ohledně obrany, tak jeden způsob je třeba ten, že má žahavý chloupky na zadečku. Ano, tohle moc dobře znám. Hlavně když si den předem dám hodně pálivý jídlo, čímž jsme se trošku dostali k tomu druhému způsobu obrany, a to je ten, že sklípkan na vás prostě hodí hovno. Ano, neúplně tak hodí, spíš ho na vás vystříkne. Upřímně, aby predátor, co žere pavouky, tak za první se zastřelím, ale za druhý mě to asi trošku překvapí, když mi to někdo hodí na ksicht. Ohledně dožívání se těchto z těch největších pavouků na světě, který můžou měřit až 30 cm, tak je to občas stejný jako u nás lidí. Ano, samičky samečka utrápěj, teda kromě toho, že ho sežerou zevnitř a nakladou do něj vajíčka. Ženský sklípkanů se totiž dožívají až 25 let a samečci pouhý 3 roky. No ale teď si trošku spravíme chuť od těch hnusných pavouků, máme tady totiž mini prasátko, respektive mini prase gottingerské. Pořizovací cena 2 až 4 tisíce korun. Ano, tyhle ty prasátka jsou v poslední době společně s kočkama a psama nejvyhledávanějšími domácími mazlíčky. A to se například učej o hodně rychlejc než právě kočky. Díky, Libore. Pokud přemýšlíte, že byste si pořídili psa nebo kočku, ale nechcete utrácet 10 tisíc za protialergenního, pokud ovšem máte alergii, tak byste si tohleto prasátko mohli pořídit. Kromě toho, že ho naučíte jednoduše na kočičí záchod a nebude vám dělat bobky po celém kvartíru, tak právě pro alergiky je i vhodný. Navíc se dožívají 12 až 15 let a klidně můžou jíst i těstoviny, brambory a nechybí ani ovoce. Další exotický domácí mazlíček, který v poslední době zažívá takový boom, je bělobřichý ježek, neboli africký trpasličí ježek, který stojí 2 až 3 tisíce korun. Zajetí se dožívají až dvakrát vyššího věku, to znamená 7 až 9 let, což vlastně vůbec není divný, protože předpokládám, že u vás v kleci ho asi nikdo nechce sežrat. Ježci jsou takový naivní romantický tvorové, protože hodně lehce skrotnou, ale primárně se navážou pouze na jednu osobu a tý bezmezně důvěřujou. Barevných variant tohoto zvířete bylo vyšlechtěno víc jak 100 druhů. A ježek je takovej frajer, že si dokonce vypěstoval odolnost vůči toxinům. To znamená, že ve volné přírodě žere třeba štíry. Každopádně pokud máte doma ježka, asi bych mu toho štíra nedával do klece. Leguán zelený. Toho jsme dokonce doma měli. A potom hajzlu mám doživotní jizvu na prstu. A to nemají zuby. Cenově se tenhle ten plas pohybuje okolo 1000 korun a dorůstá 1 až 2 metry. Takže pokud ho chcete chovat, pořiďte si hodně velký terárium. Osobně bych řekl, že leguán je takový raketoplán mezi živočichama. Ne teda, že by se podíval do vesmíru sám, jo? Ale je to tím, že pokud mu je zima, tak se nakloní ke slunci, aby chytal více tepla, a pokud mu je zas moc velký vedro, tak svým hrdelním lalokem zachycuje vítr, aby se schladil. Pokud jste trpěliví, tak si leguána můžete ochočit až tak, že vám chodí na vodítku jako pes. A pokud máte blbý sousedy, tak vám budou říkat, že to je hodně ošklivý pes. Leguán má dokonce takzvané parietální oko, neodborně třetí oko, kterým sice nevidí, ale díky němu dokáže rozlišovat světlo a stín a hodí se mu to například, když je na obloze nějaký dravec, který by ho mohl sežrat. Pokud vám křeček přijde takový moc mainstream, můžete si pořídit například burunduka páskovanýho. Ten stojí 1 až 2 tisíce korun. Pokud ho chcete chovat, tak ale potřebujete hodně velkou voliéru, do který se ale jednoduše naučí vracet a tudíž ho můžete pouštět i po celém bytě. Dokonce se naučí chodit i na kočičí záchod. V jeden den dokáže tohle zvíře naschromážit až 165 žaludů. Dvakrát tolik, když ho pustíte na nuda pláž. I tohle zvíře do svý tlamy může nacpat spoustu jídla. A to dokonce tolik, že jeho tváře můžou mít až 3x větší objem než zbytek jeho hlavy. A jo, tohle zvíře je čistotný, protože kaká jenom do jednoho místa. Pokud vám přijde moc mainstream i třeba čivava, můžete si pořídit psouna prériovýho za zhruba 5000 korun. Jelikož tohle zvíře žije ve volné přírodě až ve skupině 1000 jedinců, nepořizujte si jednoho, pokud na něj nebudete mít dostatek času. Tomuhle zvířeti se potřebujete pořádně věnovat. Navíc pokud si ho koupíte, tak musíte jasně i hned stanovit hranice a ukázat mu, kdo je tady dominantní. No spejko, to jsem snad já! Protože v opačném případě si bude myslet, že on je pán a bude s ním jenom trápení. Psoun se nemenuje psoun jen tak. Moc dobře si právě se psama rozumí. To je krásná věta. Jak jsem tady mluvil o tom, že psouni žijou v různých skupinách,
tak to jsou takzvaný města. A když se v přírodě potkají dva různý psouni z dvou různých měst, tak se pozdravějí tím, že se lehce políbějí a očuchají si řitní otvor. Když už tady mluvíme o těch psounských městech, tak ty jsou dokonce rozděleny do několika čtvrtí. V jedný například žije alfa samec s několika vybranýma samičkama. Ten se má. Pokud ale pro vás furt tohleto je málo exotický, tak tady máme krokodýla čelnatýho. Toho můžete pořídit za 6000 korun. Ano, je to sice krokodýl, ale ze všech druhů je nejkrotčí. V současné době je to ohrožený druh, protože ho pytláci lovějí zejména pro maso. Jednou jsem teda krokodýlí maso jetyho. Ne teda ohroženýho druhu samozřejmě, ale není to nic moc. Při chovu v teráriu patří krokodýly čelnatý mezi vyložený sympatiáky. Mláďata jsou aktivní i ve dne, takže si s nima můžete relativně dobře hrát. Jsou celkem krotký a po čase si dokonce zvyknou, když je krmíte z ruky nebo z pinzety. Když na sebe chtějí strhnout pozornost, tak kuňkaj. Není to samozřejmě zvíře úplně namazlení, protože nemají rádi, když je berete do ruky, ale když je sprchujete teplou vodou, tak to si vyloženě užívají. Tak jo, já vám moc děkuju, že jste se podívali na tohle video. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když hodíte like. Do komentářů mi napište, jaký vy třeba máte domácí zvířátko, nebo jaký byste chtěli. Taky mi napište, jestli se vám líbí tohleto pozadí, před kterým teďka právě točím, jestli ho mám nechat, nebo mám najít nějaký jiný. Tady se můžete podívat na další videjka a mějte se krásně. Ahoj.